Jak na výměnu kola u Škody Kamiq nebo u jakéhokoliv jiného moderního automobilu. Jak vidíte, v tomhle případě proražená pneumatika, v kufru máme dojezdové kolo. Pojďme se podívat, jaké úskalí čekají na majitele novějších automobilů. Pro majitele, kteří ty novější auta střídají třeba častěji, to možná nebudou zase takové velké novinky, ale pro majitele starších vozidel možná tento úkon, co se týče výměny kola, skýtá pár překvapení. Většina dnešních moderních automobilů má na šroubech takovéto okrasné krytky. Ty je samozřejmě třeba sundat. Ve Škodovkách se samozřejmě rezervní kolo nebo to dojezdové nachází tady v kufru pod podlážkou. Tady máme vrcholnou verzi Scoutline, to znamená, že vás tady překvapí, kromě boxu nářadí, který je samozřejmě třeba demontovat, tak vás překvapí takzvaný subwoofer. Majitele třeba starších vozidel se podíví, co to je u novějšího nebo toho lepšího sound systému od Škodovky, ale samozřejmě to využívají i jiné automobilky. Takové zařízení, které trošku tady vidíte, a dá se říct, že to kolo vlastně leží až pod tím. Proto si ukážeme, jak to demontovat, jak to vyndat. Velmi šikovně si jde tu podlážku toho kufru tady zasunout vlastně do toho pláta a takhle vám ta podlážka drží a vy máte prostor se dostat tady vlastně a manipulovat s těmi věcmi, abyste se dostali k tomu rezervnímu dojezdovému kolu. Tady vidíte už to zapojení toho subwooferu. Musíte zmáčknout vlastně tyhle dvě páčky, vytahujete jenom tu černou část, tuhle tu konzoli. Odložíte si někde bokem, i když ono to moc nejde, protože ta kabeláž už je zvyklá tady na tu vedení. A vlastně demontujete ten zesilovač pomocí vlastně povolení této velké matice. Vyndání těch ozdobných krytek je jednoduché až triviální. Škodovka vlastně vám dává do kufru tuhle pomůcku. Vidíte tady v detailu, jsou tam takové tlapičky a ty vám pomohou. Oni se sami vlastně zaseknou do toho ozdobného krytu a to vytažení je velmi jednoduché. Potom už vidíte klasické šrouby. Jeden bude poté bezpečnostní. Můžeme si povolit šrouby, samozřejmě každý ví, dělá se to ještě na autě, které není na zvedáku. Zkusíme potom použít originální zvedák na místech k tomu určených. Tady vlastně je ten nástavec na bezpečnostní šroub a já si dovolím použít svůj klíč od GS GC namísto toho škodováckého, přece jenom ten můj je vysuvný, dělá se s ním dobře, je velmi kvalitní. Krouťák udává Škodovka 120 Nm, tady to kluci naši šikovní servisní dodrželi, protože ty šrouby jdou krásně povolit. Ty trošku těžší negarážové podmínky už z mých videí znáte, já jsem moc rád, že se díváte, jsem moc rád za zvětšující se podporu. Použijeme tady nějaké desky, tady tohle se jeví velmi dobře, aby nám ten hever dobře držel. Tak, vezměme si hever a pojďme si ukázat ty značky, které u Kamiqu
Scoutline jsou na té plastové části, protože on je vlastně ten kluk jeden modrej oplastovaný nejenom kolem blatníku, ale i na těch prazích. Tady je ta značka zde, kde vám vlastně ten výrobce ukazuje, o co musíte to vozidlo zvedat. Doporučuji opravdu to dodržet. Na servise denodenně vidíme spoustu aut, kde se to dalo nějak špatně a je propučený práh, to je prostě špatně. Tady vidíte správné uchycení a zvednutí toho zvedáku, toho heveru. Samozřejmě dokonalosti nám chybí rovná garáž s krásnou betonovou podlahou. To se dočkáme do roka, potom to bude veselější. Teďka jsme si pomohli vlastně těmi deskami, tím dřevem, aby ten hever byl kolmo. A tady vlastně vidíte i tu výstuhu, o kterou se správně zvedá. Vidíte, že ona není přímo jenom pod tou šipkou, ale že ta její délka je o něco větší, širší, takže se trefíte, i kdybyste ten hever třeba posunuli tady o 2-3 cm. Máme hotovo, máme přezuto, krásný plechový disk, možná si ho i nechám, ne, dělám si srandu. Máme teda hotovo, co je příjemné, tak vlastně je to taky 18-palcové kolo, samozřejmě ten rozměr je neporovnatelně menší, hlavně ta pneumatika je velmi úzká. Takhle vlastně dojedete do servisu. Já jsem ještě hledal vlastně ten průpich na té původní pneumatice. Nenašel jsem nic, budu zvědavý, co se najde, jestli ta pneumatika půjde opravit, nebo jim budeme kompletně měnit. Jenom možná pro zajímavost, pokud někdo neví, ono se to potom řeší tak, že se vlastně ta pneumatika nafoukne, ponoří se do vody a hledá se vlastně, kde ten vzduch uniká. No a uvidíme, takhle dojedeme do servisu. Ještě je třeba říct, že kdyby si někdo na toto netroufal, tak je možno využít samozřejmě asistenční služby, nechat si to kolo přezout, pokud samozřejmě máte tyhle služby předplacené, anebo se nechat odtáhnout do servisu. Pokud jste trošku zruční, chcete si takhle zpříjemnit takové deštivé dopoledne, zimní jako já dneska, tak hurá do toho.